Ahoj, zdravím vás u dalšího videa, jsem tady s Pepou Wongem. Čau, zdravím, čau Tome. Zrovna jsme na srazu hustých mužů 2018, tady na Váňově statku, kousek od Pelhřimova. A teďka jsme se tady bavili s Pepou na téma vlastně strachu a o tom, co si kdo o vás myslí, nebo co si kdo myslí o mě, co si kdo myslí o tobě, Pepo. A jaký to, jak na základě toho se vlastně my chováme a jednáme. Já bych se chtěl o tom s tebou trošku pobavit, protože věřím, že to bude zajímat i diváky, že často řešíme, si koupíme to nový auto, aby nás ti ostatní měli radši, aby jsme se mohli víc vytahovat, měli jsme větší ego. Často chodíme třeba i cvičit, posilujeme, aby jsme líp vypadali, aby na nás lidi koukali a říkali, ten je dobrý, takhle chci vypadat. Jo? A podobné věci. A já bych to chtěl s tebou dneska trošku rozebrat aspoň. Dobře. Tak já třeba odpovím trošku víc hloubš. Jak to vnímám já, je to, že ono je nejdůležitější, co chceme my. A k tomu, aby jsme pochopili, co chceme my, nebo aby jsme to objevili, tak je potřeba naslouchat sám sebe. Jo? A teď spousta lidí si to svoje já oblepilo, nebo nalepilo na to takový ty různý právě společenský názory, nebo to, co chce společnost, to, co chtěli po nás rodiče, to, co chce po nás škola, to, co chce po nás vláda, to, co chce po nás systém. A vlastně my jsme to svoje já, to, co chceme my, oblepili tady tím. No a právě proto, že teď, jestli chceme být doopravdy šťastní, tak je nejdřív potřeba vědět, co chceme doopravdy my. Takže je potřeba jít sám do sebe a zeptat se sám sebe, svojí duše, nebo toho svého vnitřního Tomáše, co doopravdy chci v tom tak životě. Tak já chci třeba pomáhat lidem skrz moje videa. Dobře. Ať už je to cvičení, motivace, zdravý životní styl, nebo případně nějaký tipy, rady, prostě co já objevím a mně to pomohlo, případně dalším lidem kolem mě, kterým jsem to já poradil, normálně v reálném životě, tak to chci sdílet skrz kameru. Dobře, tak to dělej. Tohle, co chceš, dělej to. Jenže teď, když ty vemeš takovou kameru, třeba teď, natáčíme tady video, tak je možný, že ti přijde ten tvůj rozum a řekne ti, tohle to je potřeba tvojeho vnitřního Tomáše, jo? To je to, co ty chceš dělat, to je hlas tvojí duše. Ta ti říká, chtěl bych sem natáčet videa pro lidi a pomáhat jim nějakým způsobem. Jenže teď ten rozum se tam zapojí a ten rozum ti řekne, ne, co si o tobě budou myslet ostatní lidi? Co tvoje rodiče, budou tě mít za blázna? Tohle je blbost. Co když tě nikdo nebude sledovat? Zastaví jo, to je ten rozum. A to je právě ono, že je potřeba ten rozum uvědomit si to, že ti to říká rozum a naslouchat pořád to tvoje vnitřní já a přesto to tam dá. Ono třeba v tvém případě, protože já taky natáčím videa, tak vím, jaký to je. Natočit video je hodně velikánský krok. Pro nás už to nic není, co si budeme nalhávat. Ale nechat ho tam a bavit se o hlubších věcech, o tom, co doopravdy chce tvoje duše, tak to už je něco těžšího, protože tam budeš mít negativní třeba komentáře. Budou tam lidi, kteří tě nemají rádi, hejtujou tě. Budou tam lidi, kteří to nepochopí. A to je právě to, co ti ten rozum bude házet, ale je potřeba, když to je hlas duše a chceš to dělat a baví tě to, rezonuje to s tebou, tak přesto to udělat. Jo, a prostě nevnímat. Vykašlat se na to, co si o tobě teda ty ostatní opravdu myslí. Protože jinak tam vyjde právě to neštěstí. Proto dneska je spoustu lidí nešťastných, proto spoustu lidí chlastá, fetuje, jo, berou drogy. Mně je největší závazek jako dělat videa, který úplně se mnou nerezonují, ale vím, že diváci mají rádi. No a to je přesně ono. To jo. Je to, co ti říkám. A to je těžký strašně. To je k tomu, co to proto spoustu lidí fetujou dneska, protože hledají štěstí. Protože společnost chce, abys měl tohle auto, nebo tenhle telefon, abys měl tady tu školu, nebo abys dělal takový videa, co takou chce společnost. Ano. Jo? Ale to není to, co chce ten Tomáš vnitřní. To není to, co chce tvoje dušička. Takže ty děláš šťastnou společnost a všechny lidi kolem tebe, ale ty ne. Ty nebudeš šťastný. A to je právě proto. To se nedá dlouhodobě udržet, třeba jako Jirka Král, největší youtuber tady český, jeden z největších, tak skončil. Že? Protože řekl, že ho to nenaplňuje. Protože to děláš pro ostatní, neděláš to pro sebe. Jeho to naplňovalo už, jo? To nebavilo. A nás už tady to učí od malička, protože my jako děti si hrajeme, jsme v tom přítomném okamžiku, cákáme se v té louži a pak přijde máma, zprasí tě a řekne ti, tohle to se nedělá. Jo a bum. Tohle se nedělá. A najednou tam A to by se to zavře. A to by se to zavře. To je to, co jsme tady třeba dneska čistili třeba. Ano. Takže to je samý, ty natočíš video, který cítíš, že je pro tebe důležitý, máš z ní radost a víš, že to někomu pomůže. Jo. A pak ti tam přijde 10 lidí a napíše tohle netoč, tohle mě nezajímá, to jsou totální bláboli. Jo. A tebe to jako
to samé jako ta máma, když tě zasekne. Tohle to se neříká. Tak, to nesmíš. Tohle nesmíš, co si od nás budou myslet ostatní. A tím vlastně nejsi šťastný a děláš šťastnější ty ostatní na úkor sebe. Yes. Hmm. Jak ty to děláš vlastně? Ty máš různý taky různý témata, věnuješ se různým oblastem ve svém životě a různým videa vlastně taky natáčíš. Natáčíš jeden směr. Víš, jak já to dělám? Já to dělám tak, jak to cítím. Jak to cítím? Prostě jsem někde, čtu si knížku, nebo sedím tady v trávě, medituju, nebo budu dělat co sedím na záchodě. Vezmu, napadne mi myšlenka, vezmu telefon, neřeším nic, prostě zapnu kameru a točím. Mm-hmm. A mluvím to, co zrovna cítím. Boom, upload, video, nazvu ho nějak a je to tam a už to dál neřeším. Jo? Někomu to pomůže to video, někomu to nepomůže, někdo to bude hejtovat, někomu to změní život, to už mi je jedno. Mm-hmm. Důležitý je to, že jsem dal ven tu myšlenku, která mě napadla, ale byla od mýho srdce, bylo ze mě, bylo to ze mě a to mě dělá šťastný. Jo? Jo? To je ono. To dává smysl. A pokud to někdo hejtuje, samozřejmě není to úplně jednoduchý, taky jsem zažil nějaký hejtovací videa nebo komentáře, ale to už je to, čemu budeš věnovat pozornost, protože dejme tomu, je tam 90% lidí, kterým dává tvoje práce smysl, a je tam 10% nebo 1% lidí, kteří tě budou hejtovat, kterým nedává smysl tvoje práce. Mm-hmm. Tak záleží na tobě, čemu budeš věnovat pozornost. Jestli tomu hejtovacímu, budeš si číst jejich komentáře a bude ti to tady ranit a budeš mít nervy a budeš se cítit blbě, anebo prostě tomu, díky tomu změnil se mi život, díky tvým programům, díky tvým projektům, díky tvým konzultacím se mění život, postava a tak dále. Takže to už záleží na tobě, jak si to srovnáš v sobě, na té pozornosti. Naprosto souhlasím. Je to tak. A takže si říkáš, že třeba v pohodě je vypnout komentáře. No pokud ti to dělá špatně, vždycky dělej to, co chceš dělat ty. To já radím všem, i když to možná zní pro někoho sobecky, ale nejdůležitější v životě seš ty. Jo? Pokud ty budeš šťastný, tak můžeš dávat to štěstí ostatním. Jo. Pokud ty jsi bohatý, úspěšný, zdravý, spokojený, můžeš to dávat ostatním, ale pokud ty jsi ve sračkách, nemůžeš dávat štěstí někomu jinému. Proto vždycky myslí na sebe. A, takže pokud tě to dělá nešťastným, pokud ty negativní komentáře nezvládáš, dělá tě to nešťastným, tak je vypni. Vypni. Když to ti udělá dobře, tak to udělej. Pokud dělá dobře chodit do přírody, tak to dělej. Hmm. Pokud tě baví, cokoliv tě baví v životě, dělej to. Se občas odpojit a být offline. Přesně, dělej tak to. Proč ne, že jo? Ale vždycky dělej to, co baví tebe, co je hlas tvojí duše. No, to dává A proto třeba děláme taky věci, že jsme sami ze sebou, jdeme do lesa, sedneme si tady do trávy, dáme si meditaci, tím nechci říct, co to je meditace, vlastně zavřeš oči, seš tady a teď. Přítomný okamžik, to je meditace. Na nic nemyslíš. Prostě. Na nic nemyslíš, jo, neřešíš minulost, budoucnost, seš tady a teď. No a najednou ti to začne chodit, co doopravdy chceš dělat. Začnou ti chodit nápady, inspirace, touha, jo, a tak to dělej. To je právě ono, kdy se ozývá tvoje vnitřní já, protože my často, jak jsme, řešíme pořád minulost nebo budoucnost, nebo řešíme kdo kde s kým a prostě jsme furt na tom telefonu, zprávičky, tak nejsme v tom přítomném okamžiku, nejsme sami se sebou. Pořád tou myslí odcházíme někam ven. A díky tomu nám uchází to, co doopravdy chceme. A proto spousta lidí to neví, co chtějí. Takže víc trávte čas sami se sebou, tam zjistíte, co chcete, co doopravdy vaše duše chce, no a to dělejte. Pak to můžete dělat a vysílat třeba i dál do světa, že? Ano, dál do světa. To záleží, co chcete. Lidi, přesně tak. Každý chce něco jiného, každý jsme trošku jiný, ale prostě k tomu, abys byl šťastný, tak musíš dělat to, co tě dělá šťastným. To, co ti nedělá dobře, vymaž z toho života, vyházej to, pokud... Někdy je to těžký. Je to těžký, pokud máš tam rodiče, nebo partnery, nebo nejlepší kámoše, tak ale zase víš co, je to těžký, jde o to, že když ti to fakt dělá špatně, tak to nebudeš dělat, ale my jsme tak naučený, kola nám nedělá dobře, stejně ji pijeme, že jo? To už se cukry. Zase dostáváme na... No ale je to stejný, prostě stejně to bereme a to je tak jako, že máme kámoše, se kterým nám není dobře a stejně s ním jdeme na kafe. Máme přítelkyni, se kterou nám není dobře. A stejně s ní jsme. Aby jsme nebyli třeba sami. To je stejný, no. To je právě ono, protože nenasloucháme sami sobě, bojíme se a máme tady ty bloky. To je potřeba vyházet, odházet a pak máš v tom životě jenom to, co ti dělá dobře. Souhlasím. A pak žiješ v pohodě život. Ne? Super. Není to žádná věda, je to jednoduchý, ale my si to děláme složitý. My vám děkujeme, že jste se podívali na dnešní video, doufám, že jste to aspoň trošku pochopili. Vy, co chcete, tak to pochopíte, vy, co nechcete, tak to pochopíte. Každý si z toho veme zrovna to, co potřebuje. Přesně to, co potřebuje. Na co je připravené. Já se těším na vaše reakce, můžete psát pod tohle video. Necháš tam ty komentáře? Nechám tam komentáře, ať je tam píšou.
pokud budou slušný, samozřejmě. Že neslušný komentáře se to nechávám. Takže takhle, díky moc za slednutí, mějte se krásně, užívejte života naplno, mějte se rádi a čau čau. Taky, díky moc, čau, ahoj.